Vítejte na Jurském kanále, kde si povídáme o tom, jak vypadala Země před miliony lety. Tohle je 21. díl Atlasu druhů, kde se vždy podíváme na nějaký rod vymřelého zvířete. Dnes se podíváme do svrchního triasu do doby před 220 miliony lety. Na území dnešní Severní Ameriky tehdy žil Desmatosuchus. Šlo o velkého plaza, který spadal mezi takzvané etosaury. Ti byly jakousi triasovou verzí obrněných velkých plazů. Kteří obsazovali stejné přírodní niky jako v jůře stegosauridi a v křídě ankylosauridi. Na rozdíl od nich však etosauri nebyly dinosauři, ale jiná větev archosaurů, která má výrazně blíže ke krokodýlům. Desmatosuchus byl čtyřnohý velký pas, který měl svůj hřbet chráněn kostěným pancířem, ze kterého po stranách trčely trny. Největší trny měl nad rameny a mohly měřit přes 40 cm. Délka celého zvířete se blížila pěti metrům a vážit mohl desmatosuchus až 300 kg. Navzdory těmto rozměrům a možná děsivému vzhledu byl desmatosuchus bíložravcem. Jeho čelist a tvar lepky byl uspůsoben, pastvě a lopatovitý tvar úst naznačuje rytí v zemi po kořenech triasových rostlin. Porovnáním jejich chrupů a dalších vlastností s dnešními pásovci, ale někteří vědci tvrdí, že Desmatosuchus mohl mít výrazně širší jídelníček a mohl například žrát i hmyzí potravu. Rozlišujeme dva druhy Desmatosuchus purensis a Desmatosuchus malý. Šlo o rozšířené zvíře, které dost možná žilo v menších skupinách. Velikost trnů a jejich stočení se u jednotlivců velmi liší a je možné, že šlo o pohlavní dimorfismus. Díky svým rozměrům a své zbroji musel být velice obtížnou kořistí pro predátory triasu. Mohl se potkat s ranými teropody, například Selphysis, Lepidus nebo Camposaurus. Ti ale nebyli staveni na lov takhle velkého a ozbrojeného zvířete. Jeho pravděpodobně jediným predátorem byl Postosuchus Kirkpatricky. Šlo o velkého 6 metrů dlouhého dravce, který mohl vážit přes 300 kg. Byl tak chráněn, však slabý než Desmatosuchus. Ovšem jeho obrovská čelist plná zubů dlouhých 7 cm znamenala velký problém. Paleontologové našli fosílie několika Desmatosuchů vedle kostí postosucha to by mohlo naznačovat predaci. Představa je taková, že desmatosuchové žili ve stárech, což zvyšovalo jejich bezpečí. Na to reagovali postosuchové a jim podobní dravci tím, že začali lovit také ve skupinách. Desmatosuchu se jednoduše velice bizarním tvorem, jakýmsi prvním zvířecím tankem, tedy adaptací, která se v nadcházejícím vývoji života na Zemi několikrát vrátila z různých stran. Myslím, že skvěle demonstruje, jak vypadala fauna Triasu před nadvládou dinosaurů. Pro dnešek to ale bude všechno, já budu moc rád za like a odběr na Jurský kanál, zatím se můžete podívat na tohle video o permském obrovi Moskopsovi.